šup a tady zastavit a rovnou. A všichni kliky, 10 kliků, 10 dřepů, všichni jste hrozný másla, dělej, šup. Co to je za kliky, to nejsou žádný kliky. Dobrý den, dobrý den. Počkejte, máte tady mochu? Už tam není. Dobrý. Jo, děkuju, to jsi hodnej, Honzíku. Jo, jo. To bude hezký, děkuju. Jo, dobrý den, dobrý den. Víte co? Končo, kdo vy zítra nebudete cvičit. Jo! Napijem se na to. Takže dobré ráno. Všichni si dáme pěkně na rozcvičení 10 koleček. Kromě vás, šiš. Vy nemusíte svičit. No co pak dáme, nekomentujeme, utíkáme, šup. Tempo. Tomu říkáte tempo? Najděte si nějakou knížku a přečtěte si něco zajímavého. Pověsti. Hele, nějaký lísteček. Co je? Lidi, co jsem? Od 90. Nechcipovat. Pardon. Hele, co to jako znamená? Tak tam jde. To jde. To mám tu dveř. Jde. Jo, to je ta 90. Jdem tam. Jdeš první? Ne, jdi první. Dělej, jdi. Ježíš, tady to smrdí. A proč mě jsem vůbec chodil? To byla kravina, jsem chodil. Jo, jo, jo. Když se jenom samou. Ať už to! Honem, pryč, když zažení, pryč, on je tady, honem. Kdo je tady? Sakra.